Tak lidi, jsme u té nádhery největší. Budeme si o tom něco přečíst. Why was India was sent to the South Seas? Takže 1767, druhá society of London, petition King George. Kukovy cesty. Kukovy tři cesty. Thank you. Kuku a krasavice. Jo, tamhle. Tady máme taky nějakou kuku. Kapitánku. Wow, lidi, to je masakr. To je neskutečný. To je nádhera. Hello. Ty vago, lidi, tohle to je mazec. To je prostě petalice. Neskutečný. That's incredible. That's what I call history. To je prostě mazec, přátelé. Huh? How can I get... How... I have to go around somehow. Huh. Do you have each camera? Second. We can go now? Lano a tu kotvu, ty vogo. Nebo na plachty, teď nevím, ty na kotvu nebo na plachty. A co taky? What was that? That's the windows. You put the strikes in there, and you got the cable, the rope around it, and you pull it down, and that brings the air okay. And then that stops it flipping back up again. Okay, and is it everything original or was it renovated? This is a replica. Replica, oh, I see, okay. The original of those founded on the Newport, outside Newport, America. Okay. They scuttled it and made it look paid. Okay. Thank you. Go down backwards, please. Backwards. Go for what? Angles, excuse me. And it's right side to side. Four angles we can capture. Yeah, zase pozadu, tyhle. Replika. Hezky udělá replika. Já už vás chtěl se nechat u toho, že to je originál. Ty vogo, to je macet. To by byla restaurace. Tohle to by byla restaurace. Luxusní. Well, regardless, your English is good anyway.
Papa! Wow! Teď kde teď musíte jít? Skrčený? To je 20. Hustý. Na poslední lodičku, přátelé. James Explore the Ship. Lit House and Home. James Craig. Thank you. Yep, you're right. Let me give you one of these. Okay. Most people prefer to wander around themselves. Where you are, best way to do this, to see this ship, is
start here, this, the white box is the deck house where the crew slept. Do a circuit round, that's the bow of the ship up there. Now this ship was built originally in 1874. Okay. It's restored, it was only the hull that survived, and you're welcome, have a browse through that, you'll see some before after pictures with the reconstruction. But basically, do a circuit round, everything operates as it did in 1874, although we've got, you know, safety things. Okay, that'll bring you back here. Do a circuit, that puts you back here. Uh-huh. Then go down into the hold, walk down the steps in the hold, keep walking through the ship that way below. All your cabins are down below in the stern, and then there's a companionway up at the other end. Okay. Okay. When you finish, just drop Okay, in there. Thank you very much. Okay. Dying up. Cooking up the storm. James Craig, after the restoration. James Craig. Good guys, you have to wait for the time. What do you have? Do you have such a good one? Do name ring bell. This is the original ship bell from 1874, přátelé, tak tenhle ten zvon je originál. Pecka. Super. Built in Sunderland, England, renamed James Craig, 1905, abandoned 1925 to Richard Bay, returned to Sydney, 1860, land over 70 metrů dlouhá, number of sails carried 21, pasažérů, restored by volunteers over 28 years, wow, 28 let restaurace. Ale originál kost 11325 anglických liber. Regular public selling since 2008. Launched February 1874 as Clan MacLeod. Mainmast high, 35 metrů above water. Refloated base and salvo, hull beam, total sail area, 50,000 rivets and hull plates. Wow. Hezké, hezké. To je krása. Mark James Craig. Jo, tady by se vešlo víc lidí, ty, ne? Půjník. 21. Life story. Podívejme se, co se děje s tím. Jdeme dozadu. Tady máme profi kuchyni. Udělanou z toho. This is the lower part of the mizzen mast. The
must nearest the back or stern of the ship. Někdo uprt. Teď někdo si prdnul, že to schořil. Fuj, normálně zle už teďko. Morská nemoc, ty objem jsem pokus toho okýnka. Jak se ze mnou ta hladina hýbala. Comfy cabins. Business class. Teď líbilo normálně do bytu. Je truhla plná zlata. Bye. Tak přátelé, já se s vámi loučím pro dnešek. Vcházím do tunelu. A vidíme se z dalšího místa. Čau. Tak. Jdeme. Tyhle myslím, že ty kůže ty stáhnutá z toho krokodýla. On to je potápický oblek, tyhle. Proti žralokům. Ale to je úplně jedno. Oni to nosili kvůli tomu, tyhle, aby jim ta noha neupadla, aby když jim to ukousne tu nohu, aby jim zůstala v tom, aby mu to mohli přišít. Zpátky, tyhle. Tady se podívám. Tyhle, ta paní je fakt normálně opravdová tam. No, nic nevidím, ty vole. Tam není nic vidět. Jo, je tady vidět něco. Nějaká lodička. Schválně, jestli to bude vidět na kameru. Jo, vidíte ho.
To je kotva, ty vole, aspoň. Aspoň jste kukový lodi. Anchor, Anchor, aha, tak už jim, jak se to řekne, aspoň. Anchor from MMS, HMS Sirius. Námořníci, ty je Woman in the Navy. No, ty ve sexy obleček. Vypadá jak lékařský, ty jo. Ale jako holčiny, ty jo. Kurník. A tady mají ty hodnocení. Metály. Námořní stav. Signály. Tyhle navy helikoptéra. Tyhle modílky lodí, ale to dáda skládá, jo. HMAS Sydney. Ty vole, tady to mají naskládaný ty Spitfirey, ty vole, Messerschmitty. Ale tady to bylo australský lodě v korejské válce, ty vole. Ve Vietnamu, ty vole, v témazaci. From Korea to Vietnamu. The most modern equipment and the latest scientific aid give them great confidence that they go north to join the armada of ships of all the nations who love peace and are determined to step out aggressive. Australia has no fears that she will accomplish whatever mission Hamas Sydney 4. Ale to je ta závodní lodička, ty krávo, to chci vidět, ty závodní. The fastest boat in the world, ty vole, nejrychlejší loď na světě. Km/h, ty krávo. Ty jo, ty kuličky. Ty, ale taková kulička by vám udělala pěknou díru do těla, ty jo. To je jako kompas, ne? Nebo co to je? Ale Japonsko, Čína a Japonsko. China from Japan, takže Japonsko. 16.41.
replika Endeavor z kanónu. To je muzeum, je neskutečný muzeum. Tohle to je fakt neskutečná petelice. To je obrovský muzeum. Tyho, to je traditional aboriginal. Ale tak tohle je normálně aboriginalů. To jsou nejstarší obyvatelé vlastně Austrálie. Aboriginalové. No. AB original. Tak aboriginal. Ty krásy. Tasmánský světlo. Tak to je hustý. Ty krávo. To chci do bytu. Takovouhle lampu. Jo, to je z majáku. Aha. Říkám ti. To nebude mít v bytě. Tasman Islands. First lady. Jo, moje první holka v životě. To nevím, kdo byl tě. Holča. Holča byla moje první holka v životě. Aboriginalová. To je surfaský pohár nějaký. Two of the Earth's World Surfing Trophies that put Australia on the map. Měl víc komínů. Housličky, tyjo. Tyjo, hele. Tady jsou normálně tyjo brusla, nebo co to je? No jasný, brusla. Tyjo, tohleto jsem, s tím jsem si hrál, tyjo, to jsem tahal, tyjo, jako malej, na provázku. To tělo, krása, tam sedí zatím. Tyjo, míří. Zaměřovač, tyjo, tohle dělo. Ale tak lidi. Končíme. Muzeum. Celý námořnictvo. Všechny lodě. Muzeum historický. Myslím si, že superový den. Čau. Tak, opouštíme muzeum. A jdeme přes most do akvária. Ale tamhle už je akvárium. Vedle to prosklení, to je zoologická zahrada. Na to jsme koukali. Tamhle z Edgefieldu, jestli si vzpomíná, jestli si pamatujete z videa, tak jsme na to přesně koukali z té věže. A máme tamhle Madame Tussauds Wildlife a akvárium. Takže chceme akvárium určitě a pak nevím, jestli chci zoologickou zahradu anebo Madame Tussauds. Asi si dám Madame Tussauds, protože zoologickou zahradu, ty vogo, uvidíme naživo. No, zeptám se a uvidím. Takže takhle pěkně procházíte přes most. Tady máte naši lodičku. Tady máte jako takovouhle kundičku. To se hezky zarýmovalo, ty vole. To nesmím vystřihnout tohle. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it.
Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some robbers, and he's playing Batman. Freddy's gonna rob him. I got the Glock in my rock. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my rock.